Jo. Takže jsme u videu, který bude trošku divné. Ta jsou tam nějaká divná. No, my jsme si připravili, že bude mít sůl, mouku, kořici a olej. A vůbec se na to netěším. Já taky ne. Teď jako trošku to bude takové divné. Tak začíná olejem, ne? Jako mám to sebou. No, já bych spíš začala s kořicí. Ne. Olejem. Ne, tak si dáme kamen, rozpočítáme N, Ne, sorry. Sanka. Tak každý nastavte. Bude tam jenom trošku, protože máme trošku Málo. méně soli, takže... Trošku málo. Pytlo. Máme, aby jsme se museli dolů. No. Ještě se podle, jak je zavřený. Ale už není. To nevadí. Ty vole. Nevadí. To neutane. Nevadí. To je to. Takže takhle to ukážeme. Ale to asi nebude vidět. No to je jedno. No to jde trošku. Takže na 3. Počkej, a otevřu to radši to pití, jako. Otevři. Ne, tady to zelený. Na 3, jo. Ty vole. Tak pojď sem. To nejde. Tyko. Otevřu to až na to. Já piju podobný. Trošku snad se to nebude napravit. Tak A snad nebude běžet dolů na záchod. Takže na 3, Takže jo. na 3. Počkej. Jo, takže 3, 3, 2, 2, 1, 1, teď. teď. To mi nevadí. To bylo docela dobrý, ale moc slaný. Já jsem se nalili. Asi protože to jmenuje sůl a jo. A bylo to dobrý. To nevadí. Tak, Teď sůl máme za sebou. ne? Ale to páni. Mouku. Nebo to jsem olej. řekla- Olej. Ne, taky olej. Tak olej. Díky olej, já jsem povleju. Málo, málo. Malinko. Jo, ještě jsem nechtěla. Málo. Půlku z toho Lucko nalijeme. Ne, Ne, ale to málo. mají docela hodně, jako. Málo, jenom teď si trochu odlejte od sebe. Dělej, mi. Jsem dala jak hodně. Takže na 3, Takže jo. olej, jo. Teď vám to asi neukážu, protože mám to docela jako 3, takové hýbe. 2, 1, To nemá žádnou chuť. Nevadí. ale to nemá chuť. Já nemám. Ale oni mě. To mi nevadí. To nemá To vůbec žádnou nemá chuť, prosím tě. Ale Ale bude mě potom břicho teda. Jdeme na mouku. Ty jak sníš. Ty král. Ale ať Takže mouka, to bude trošku složitější, protože mouku docela lidi spolknou. A já jsem jako měla vzít polohrubou, protože to tam víc klouzne. Každý se nabere, jako by trošku, plus jsme tam dali se hodně. Lucko nejde. Nabít tebou tak jako... Mě je blbě se oleje. Nechci pamítat. Jo. Mě je blbě z toho oleje. Ty vole, nepřipomíná. 3, Ty nejdeš 2. Ty vole, počkej. A vidíš, bílý tady. No já to nevadí. Nesmím to vypouknout. 2, 1, teď. Ale já smutno. A je dobrá. Moje kaloty! Teďko nám tady se zabílilo. Lepí. A to hodně.
Nejme napít, ty jsi měl to napít. Mě to vteklo. Tady jsme se to trošku udělali bílý, jako sníh. Na ty, dělej. Ale já mám Dělej. To mám tak. A je to docela dobrý. To teda není. A ty jsi měl nejhorší věc na světě. Já jsem velmi srdčácový. A já jo. Dobrý. A to zkoušet si něčím víc nechat. Potom. Tak možná. Skočit si s moukou. No. Musíme to tady trošku vymouknout, nezabila. Ale Takový, hej, takový. Jestli si budete dělat, tak koukni mě tady dole. Neboj. já si Lusko, já si o to teď tak vezmu. Veď jo. Tak vem hodně. Takže je to trošku takový humus. Tulej, tak to si Ty vezmu. krávo. Jako to na všechny, jako myslím. No, stačí. O. Ty mě to být, ne? Ale hezky to voní. Ty vole, jak to puch. No, voní to Já hezky. půjdu. Takže na 3, jo? Počkej. Jo. Já mám hodně. Jo. Počkej, to ještě ty to máš úplně hodně. Hej, ty tam máš ne. No, tak je to Ty krávo. Hej, to Takže na 4, jo? 1, 2, 3, 4. Jo, já mám bílý. To je skořice. Mám takovou buřák. To je jedno, tak bez té skořice. Ten olej než tohle. Krávo. Ty jsi se zbláznil na proce, ty jsi že pak úplně mentál. Ne, tak si třeba dáme ještě, aby Teď smoucháme mouku s skořicí. Jo? To jsou ty nejhorší. To jsou ty nejhorší. To jsou ty nejhorší. Vždycky budeš to muset spolknout, jako ne? Ocet. Ocet. Ne, ocet ne. Až To na jí to. mamka zabije. Ty Že vole. tam bude. Já se problém. Já už jsem v pohodě, já jsem to vypnu škotam. No jasně, ty vole. Smíchejte to. Ty já to nedám. Dělat. Dáš. Co je moje tejta? Do čeho to dáme, ale? Prostě si dáš tam. Ne? Je blbě. Jestli koukám, budu zase zkrátce. Já budu asi taky. Já si taky. Hej. Jsem skořit, nebo se ošah nasmíchám dohromady. Jo. Jo? Ne, to nedám. Tak jsou, ale olej si nesmícháme, protože to vyteče. Jo, ono to je na zemi. No to tady si to pokojně nějak uděláme. Počkej. No já ne, No. Vy máte moc. Jedno bude to střivolí. Ne, bude to voní. Víc si teď nedám. To máme to zero. Jestli to Hej, musíš podejte mi smíchat. sůl, dáme ti tam ještě sůl. No. No, to 30. Ne. Já jo, bude to víc A já si tak. efektnější. Já ne, já se pobyl už toho tlaču. Já taky jo. Jo. Ale kolik si tam dáš, už než nevím, víš to. Co? Co dělej, jdeme Kolik si tam. tam dáš, už musíš sníst, to už nejde pryč. Pana Marie, potřebuje Já já tam tam. sůl. A ani to věc. Asi tam Ne, na to nedělej to. Já No, to tam no, dám no. taky, protože tak Já ne, já, no to máš tak. kolik mám toho nedám do hava. Ještě trošku to jako. Dej mi tam malinko. Jako. Malilinka to. Ještě na to. Ale já nevím. Ještě. stačí. Ne, stačí. Ty jsou nechutný. Já to tam naleju. Ne, já ne. Mi to bere, no. Prostě to ty vytečete. Kuj, to bude nechutný, já to nedám. Já taky ne, já už nevím, Tak co je dělá. Ale Taky ty nejsi ne. koš, ty by náhodou. Ty tak poběžíš. Ty krávo, ty vole. Já mám. Ne, na ty nedělej. Nebo si to tam dá hodně, to chutná. Tak jo, no, takže jdeme na to. Tak nechceme vy, aby jsme viděli, jak vám to to, a pak vy dvě, počkej, ještě ne, na My ty dvě. Já Počkej, to teď to nevidím. na tu, nejprve oni dvě, no. Já to vyprsknu zase. Počkej, dej to radši na stůl. Tebe.
1, Tak. 2, 3. Jedna. Tak mě to pak nemusela. Tak jo, a teď toho hru stříd kalibr. Takže na 3, jo? Mám 3, 2, 1, teď. Jde dobrý. Jde to dobrý. Ale ona tam doma. A je to dobrý. Kapetník. Mama. Taky to. Tak sorry. Ty jsi dostala krev. To je čokoláda. A to je, jak by jsi dostala krev. Čokoládu. Krev. No, Tak by jsi pracovala krev. Pro malé děti, nikdy to neskoušejte. Oj. Taky to. Hele, ale dobrý. Neskuste to taky, to je hrozně dobrý. Uzka, jak už to už kameru. Tak co? Vlastně to tam dá hodně. Já si dám znova. Ne, Uzka, už to nedělej. Jdem na něco horšího. No, takže asi teď tím vás rozloučíme a natočíme za chvilku asi jiný video. Až se mi trošku uleví, takže... Čau! Ahoj!